Valve nám do CS2 už po druhý přidali poltergeisty a taky se podíváme na nový update, který nám zrovna včera přidali. Plus samozřejmě nějaký ty novinky ohledně Majoru. V CS2 se posledních pár dní začaly znova objevovat duchové. Jako to bylo před několika měsíci, jenom naštěstí, když tohle zabijete, tak vás to automaticky nevyhodí ze hry. Protože takhle to fungovalo předtím. Jak můžete vidět třeba tady na tomhle klipu, tak i když byl hráč odpojený, tak se ta postava hráče prostě random hýbala po mapě. Což doteď nechápu, jak může fungovat, když se ten hráč prostě odpojil. Developeři nám ale tyhle poltergeisty odstranili a šlo právě o to, že se objevili ve chvíli, kdy se nějaký hráč odpojil ze hry. Opravili nám i věci ohledně predikce hitů, protože se vám mohlo stát, že i když jste toho hráče viděli spadnout a umřít, tak na vás najednou začal střílet. Což není moc dobrá situace. Všechny ostatní věci jsou, dá se říct, jenom opravy na mapách, kde je asi ten největší rozdíl na mapě Train, protože nám tam žebříky posunuli o kousek víc dolů, což je náhodou o dost lepší. Ale třeba věci, které nezmínili ani v tomhle updateu, jsou tyhle grafity, které přidali na CT spawn na mapě Train a taky dokonce změna designu, pokud nemáte žádný rank. Kde je jako fakt strašně velká změna. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny za reální peníze, je tu stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut máte vaše peníze na účtě a máte tady mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce i krypto. Pokud kliknete na odkaz v popisku videa a použijete promokód LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to se podle mě určitě vyplatí. Bohužel to pro dva český týmy, které ještě dneska hráli poslední zápasy na RMR, nedopadlo moc dobře. Tým Syndonus a tým Dynamo Eklo totiž dneska bohužel prohráli oba svoje zápasy, a to Syndonus proti týmu Gamer Legion a Dynamo proti týmu Fnatic. A byly to vlastně dva poslední český týmy, který se dostali takhle daleko. Takže i tenhle rok budeme bohužel bez žádných stickerek s českým týmem. Tak doufám, že se to povede alespoň příští rok. A ohledně samotného Majoru a o tom, co nás čeká v příštích několika týdnech, si řekneme zítra. Protože i když se to nezdá, tak už příští týden nám Valve přidá do CS2 obrovský update, kde přidají stickerky, novou medaily a několik dalších věcí, protože už příští týden začíná oficiálně Major v Šanghaji. Takže mě zajímá, co všechno novýho přidají do CS2. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a hlavně taky svým VIP členům. A to Smídovi, Axovi a Virtuozovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego. Čus.